Takže já jsem teda a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu naší survival série. A dneska tu máme už 23. díl, což už je relativně vysoký číslo, co tak budem. A doopravdy je to fakt hodně, už jsme tady, nebo takhle, já osobně jsem tady nahrál, kde to je? Jo, já osobně jsem tady nahrál 9,43 dne, což je něco přes 50 hodin, což je prostě neuvěřitelně moc. A strašně mě baví tady naše série tady z toho našeho Minecraftího malého světa. Tady náš vánoční stromeček, byť je duben, máme tu vánoční stromeček, protože prostě můžeme a líbí se nám to. Tak tady máme moje takové obydlí pro typové zvířátka. Už to tam konečně nějak vypadá, tady mi Nelly přichystala schůdky, za což jí děkuju. Už jsem jí, myslím, že dával i dárek za to. Už mohu? No, můžeš, no. Hulala. To se mi páčí, tak ty to. Ale co Nelly taky udělala, takže dala dárek mně. Ano, protože Nelly nám tady dala dárek, ale na ten my se podíváme až potom, co splníme hlavní náplně tohoto videa. A jak jste možná podle názvu i náhledovky poznali, tak dneska tady půjde o mě. O mé oblečení, jak můžete aktuálně vidět u sebe, tak nemám na sobě žádný oblečení, jelikož jsem se dostal do fáze, kdy nemám co nosit, protože se mi všechny, ne že oblečení, ale všechno brnění rozbilo. Tak jsem si řekl, že ne, že tady prostě půjdu tady do skladu. Jo. Tady do čestky se vzácnostma, vezmu si tady irony a půjdu si vycraftit brnění, to jsem si řekl, že ne. Já jsem si totiž řekl, že si vezmu tady ty diamanty, protože jak můžete vidět, tak doopravdy pár jich tu mám. A tak jsem se rozhodl, že si vezmu tady těch 46 diamantů a půjdu je na sebe oblíct. A v dnešním videu si je rovnou i to brnění, tu výbavu moji budu dělat kompletní diamantový set. Jak můžete vidět, mám už tady dva diamantové korumpáče. Tady moje raketa, to je prostě raketa. Tu bych chtěl ale dneska ještě vylepšit to konkrétně na efficiency 5, což uvidíme, jak mi půjde. A tady mám můj klasický diamond pickaxe s fortune 1 a efficiency 3. Ten bych chtěl taky trošku dostat na trošku vyšší level, ovšem tak zůstává otázka, jestli chci primárně budu používat tu raketu. A nebo tady ten pickaxe, na který si hodím efficiency 4. Protože pokud bych chtěl právě požívat raketu, tak tady ten pickaxe můžu zahodit, ale uvidím, jak se rozhodnu. Mám tady i už nějaké knížky a už nějaké oenchantované knížky jsou takové, jakože takové enchanty, že ale můžu se hodit dneska. Takže já tady někde pokradnu teďka sticky ještě rychle, lapis je to samé. Tak, tady si nakradu dřevo, nakradu si lapizy, tak a půjdem si z toho udělat výzbroj. Takže tady lapizy v pohodě. Udělám si sticky, pěkné bude potřeba za stolik. Takže co budu potřebovat? Budu potřebovat určitě meč. Tak, ten myslím, že dneska nebudu dělat zrovna jenom jeden. Takže udělám si tady meč. Krumpáče mám, krumpáče neřeším. Pak budu potřebovat sekírku určitě. Takže sekírku máme. A potom lopatku. Teďka přemýšlím, jestli si udělat i diamantovou motiku. Já osobně vůbec netuším, ale je to takové, asi ne, hele. Asi spíš ušetřím na nějaké užitečnější věci, než na diamantovou motiku. My jsme to snad řešili teďka nedávno, jestli je diamantová motika vlastně něčemu využitelná. Tak jako jo, když to chcete mít jako kompletní, ale Takže uděláme si tady chestplate, helmu, gaťata a abychom to měli kompletní, tak boty. Mám 33 levů, jak si můžete všimnout, takže jo, chvilku jsem tu hrál a to vám musím říct. Stala se mi taková nemilá věc, jsem tady v pohodě, už si říkal super, půjdu si natočit video ve středu, v pohodě, na expím se zatím nějak v pondělí jsem začal, dostal jsem se na 34 levelů. A už teďka podle toho, že jsem řekl, že jsem měl v pondělí 34 a teďka mám 33, tak je asi jasné, že se mi něco stalo. No. Jenže večer mi Nelly řekla, že tak půjdem se tady prozkoumat svět a půjdem na Tridenty. Šli jsme. Akorát jaksi mě tam párkrát pár roundů zabilo, takže jsem šel že z 34 na 0 během asi hodiny a půl.
Takže už potom jsem jako přemýšlel, jestli chci tohle video vůbec točit, jestli to má smysl, protože stejně musel jsem tady musel bych tady strávit dalších několik x hodin, abych to dostal zase zpátky, což jsem nakonec udělal. Doopravdy jsem tady s tím těch 33 levů měl hotových za několik hodin, ale naštěstí potom, co jsem přistavil té naší, tady můžete vidět naší mobtrapku, potom, co jsem přistavil druhé patro, tak se začala nějak zefektivňovat. Takže už je velmi efektivní, takže když tam člověk chvilku poavkuje, tak tam toho jako docela těch expů jako i dostane. Takže my když tam teďka rychle půjdeme a podíváme se, tak vidíme, že tam právě spadly asi dva creepři. Takže já tady tohle zabiju. A takhle, když jsem tady vylezl nahoru a čekal jsem tam zhruba 10, 15, 20 minut, tak těch expů pár bylo. Zjistil jsem taky samozřejmě byl v dole, těžit. Tam jsem taky pár diamantů našel a mám jich jako docela dost, to jsem musí nechat. Takže my teďka půjdeme na naší hlavní část tohoto videa. Takže už jsem tady před naší svatyní enchantící. Vlezu do ní, zavřu se tam, ať tady mám pěkně soukromí. Otevřu a prvně, co si budu chtít naenchantovat, je meč. Mám to teda na level 30. Takže tak, já tady vidím, čeká tu na mě sharpness 3. Beru. Sharpness 3 sweeping edge. OK. Zkusíme teďka na oplátku knížku. Nic hezkýho. Takže já tam teďka půjdu hodit sekirku. Nic hezkýho. Lopatka, nic hezkýho. Takže tam hodím teďka chestplate. Vůbec nic hezkýho. Protection 4 na kalhoty, tak to je třeba jakože můj cíl. A tady už můžeme vidět, že mi trošku pokulhávají levely. Takže já teďka, že jo, roztočím video a budu muset zase jako... Budu muset zase jako potom chvilku počkat, protože vůbec mi nepadají ale pěkný enchanty. Tady F3, to je pěkný. Ale na level 30, takže já teďka rychle skočím tady do naší farmy a půjdu si na expit zase pár levelů. Doufám, že to nebude trvat nějak dlouho, ale trošku jsem možná nepočítal s tímto. Ale co, no, takže nakonec to dopadlo tak, že jsem si řekl, že tady udělám trošku menší farmičky. Tady můžete vidět sugarcane, tady další seedy. A když se podíváte tady na tu moji starou farmičku, takovou menší, že jo, tady takovou. Já jsem tomu říkal, že to je nouzová farma, která tady bude na chvilku. No, to jsem ještě nevěděl, že ji budu muset zvětšit a to ještě sem, tady kolem toho jezírka, tam mi teda chybí ještě dosadit. Tady jsem teda začal dát mrkvičky, abych jako měl všechno. Od všeho všechno. Takže tak, tady teda můžu potom ještě doplnit, ale teďka si skočím pro mrkev a já bych chtěl strašně taky u toho vesničana, získat třeba i řetkev. Protože to je takové jako jídlo, které nevím, jestli je jako v něčem lepší než třeba tady stejky, ale rozhodně je to jako zajímavé mít. Takže jsem si řekl, že bych to rád jako od něho získal. Takže tak. A teďka aktuálně jsem zjistil, že když jsem si tady udělal toho svého, nevím jak se mu říká, toho knihovníka, nevím jestli je to cleric nebo librarian, who knows, zavřel jsem ho tady do tohoto kostela, což doufám, že mi neuteče teďka. Počkat. Sakra, přišel to povolání. No, mazej ven. Tady máš práci, okay. Děkuji ti. 10 emeraldů a jedna knížka, OK, to znamená, že tady teďka budu chtít nechat v tom největším bezpečí. Čau, tak odskakrát přijdu, že? Ahoj. Potřebuju 3 emeraldy. To by neměl být problém, to si myslím, že chtěl právě tady s tím farmerem vytradovat, ano. Tady za wheaty. Takže to mi bude sloužit jako takový pěkný zdroj emeraldů, že bych si ho měl hýčkat, když ho nikam neodejde. Takže teďka prvně si pozbírám tady nějaké wheaty. Tak, zasadím to zpátky. Tak, myslím, že se můžu vyspat. Tak, a myslím, že jsem si právě zařídil mending vesničane, kde jsi tady. Sakra, emerald mi chybí, tak ještě ne. Počkej, to mi chybí. Zase jsem teda tam mi chybí, dobrý, je tam sám. Dobrý, ale já tam můžu dát ještě tady mrkve.
mi zařídí emerald a jdu si koupit mending. Tralala. Mending je můj. S tím se budu se teda potom ještě tady jako vycvičit, že je docela drahej, ale toho mendingu se tady u něho doopravdy můžu nakoupit strašně moc. Takže tak, já přemýšlím ještě, jak ho víc ochránit před monstry například. Kdyby tam prostě přišel, nevím, zombík, zombík ho asi nějak jako neublíží, ale kdyby tam přišel plácnu skeleton, tak by bylo docela nepříjemné, kdyby mi ho zabil toho villagera. Takže tu ještě popřemýšlím, jak na to, aby jakoby se dožil hodně let. Takže já se teďka skočím na mob trapku a za nějakou dobu se vrátím. No a jelikož jsem se tady zatím už natáčím ty vrdě hodinu 10 minut a věnoval jsem se tady jenom farmaření, jelikož jsem zjistil, že ty vesniče nejsou asi tak špatná věc v tom Minecraftu, tak jsem se rozhodl, že si dneska nechám dotčené tohle a zbytek videa dotočím zítra, s tím, že nebojte, pro vás to bude jenom ani ne vteřinka, jelikož vám to střihnu. Takže za pár vteřin už budu já zítra, vy stále dnes, no to samotné, takže vidíme se po střihu. Jop, mám tady 2, 4, 6, 9 mending knížek, takže o mending doopravdy jako nemám teďka starosti. S tím, že můžete vidět, tak si jich asi ještě pár koupím, protože proč ne, mám tady to docela dost. Ale my se teďka vrhneme na tu hlavní část tohoto videa a to jsou tady právě enchanty. Takže já se vysleču a zkusím si prvně oenchantovat knížku. Piercing ne, takže chest plate, fire protection ne, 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 no ok, dobře, tak přežiju tu efficiency 3 a silk touch, to je pěkné docela, tady protection 4, to si nechám líbit, tady aqua affinity, tak to fakt hele ne, depstrider, no, já zkusím knížku. Quick charge, sharpness 1, to fakt ne. Lopatka silk touch, beru silk touch, určitě. Silk touch se může vždycky hodit a nikdy člověk neví kdy. Knížka, fortune 3, i když to jsem asi brát nemusel, ale co už. Já bych chtěl looting. Dostanu looting, nedostanu looting. Fire protection si fakt jako na helmu dávat nechci, hele. No. Piercing, to je na trident, že? Se nemýlím, si o tom něco zjistím. Ne, na crossbow, aha, to úplně nepotřebuju. A tady nic není, ty brďo, tady není nic pěkného a breaking 3 na bodky, je tam šance, že mi prostě padne něco pěkného, ale já to nechci riskovat, takže já si tady oenchantím starou tu, starou hou, ale nechci, ale budu muset, abych se někam dostal, takže knížku, power 4, nevyužívám, takže bodky, unbreaking, unbreaking, no hodím si feather falling, je tam čistý feather falling. A už jsme pod 30, už je to blbý, už je to blbý, už je to blbý, už jsme pod 30. Unbreaking si na helmu fakt dát nechci, hele. Dobře, já s tou helmou ještě počkám, nechám si to, co mám. Feather falling, protection, OK. Já si tady hodím, tady ven, si hodím teďka tady kovadlinku a využiju tady ty mendingy, takže chci asi určitě mending na meč. Po takhle, hlavně chci mending na krumpáč, ale já bych si chtěl tady, já bych chtěl, jestli najdu. Chtěl bych FI3, abych si mohl tady na tu raketu hodit tu právě tu FI5, protože to si myslím, že by bylo velmi pěkné. Dobře, takže žádnou takovou pěknou knížku nevlastním, ale přetrpět tudíž. Já teďka tady půjdu. No, dobrý, tak já ty level využiju na to mendingování. Takže, prvně si ale udělám meč sharpness 4, hodím na to. Mending, krása, tady FI3 bych chtěl najít ještě, no, bych chtěl potkat někde, ale kam si chci dát asi určitě mending, tak je oblečení, takže gatě, toto, to nějak s tomu mending nadává, tak, na bodky, bodky jsou teda hodně slabý, ale budeme rádi aspoň za ten feather falling, a jdu si pro trident, tam si hodím ten mending a loyalty, že se po cestě rovnou i vyspím. Tak.
a tím pádem bych mohl začít používat tridenty ve svém běžném životě. No, s tím, že tady máme ten dárek od Nelly, ten si otevřeme hned, jakmile tady doenchantíme ten trident. No, počkat, tady zkusím hodit ten trident ještě do toho enchantu. To bude asi takové zbytečné. Tady loyalty 3, jo? Počkej, jaký je rozdíl v těch loyalty? Jakože čím větší loyalty, tak tím nevím. Tak, loyalty, mending, krása, tady vyměním své ironové věci za své diamantové. Teďka si zkusíme otevřít ten dárek od Nelly. Jak jste si možná mohli všimnout, už na začátku jsem vám ukazoval. Čisto nebudu, ale otevřeme si ho a jo, docela pěkný. Pár ironů, hlava, to se může hodit a torčky. Takže já tímto Nelly děkuji ještě jednou a půjdeme teďka vymyslet nějaký dárek pro Nelly, protože a poněvadž, to je takovým zvykem tady, si dávat dárky. A když dostanu dárek, tak ostatně ten dárek oplatím. Takže já jsem hroznej, já se potřebuji podívat, jak se kraftí barel. OK, to je v pohodě. Na to bych měl mít dokonce vykraftěný suroviny, možná. Tady by měly být někde sleby, to jsem s nimi nic neudělal, super sleby. Tady knockback a breaking, ok, to možná potom ještě ne, jako věc hodím. Dobře, skočím si pro dřevo. Já nemám žádné levely. Ale to mi teďka netrápí, protože levely teďka doopravdy potřebovat nebudu. Tak, a tady už by mě vyskočilo, ano, vyskočí na mě barel, takže musím se s tím aspoň trbat. A, já si to půjdu připravit k Nelly, protože a poněvadž to nachystáme tam kníže. Tady má Nelly, si otevřela Nelly shop takzvaně. S tím, že jako ceny tu má zajímavý, že stack vajíček za 5 ironů a stack vlny za 2 diamanty, což je takové, že OK. Nevím, jestli si to někdy koupím. Ale kam já bych jí mohl dát ten dárek, ať je takový originální. Na farmu? To asi ne, co? Nejde mi to tady k tomu jejímu dortíku. Co já udělám? Já skočím pro ten druhý trident. Skočím se rychle na expit na mob trapku a už asi tušíte, co budu chtít s tím tridentem dělat. Protože abych vás uvedl do děje, tak zkontroluji se, jestli natáčím. Jo. Tak my s Nelly jsme byli nedávno na lovu na tridenty, protože vlastně já jsem si ulovil 2 a Nelly myslím ještě žádný, že se jí to nepovedlo ani tam. Takže jsem se rozhodl, že budu hodný a ten jeden tridenty daruju. Což teda uvidím, jestli se náhodou nemýlím a nestihla, jako nezvládla si ho jako nějak získat. Že já tady zkusím prohledat s dovolením její čestky. Jo, tady si myslím, že by si určitě trident dala. Ale docela pěkný pickaxe, znám podobný. Takže dobře, takže trident nemá, to je pro nás to hlavní. Takže já skočím na naší mob trapku. Podívám se prvně teda, kolik mě bude stát ta oprava, ten enchant, protože a poněvadž 2 levely, tak to bude v pohodě. Takže teďka střih a ozvu se, až budu mít ty 2 levely. Takže, já už jsem tady, vložím trident, nasadím mending a možná bys tam hodil i unbreaking, ale ten asi nemám. Možná doma mám unbreaking, ale uvidím, podívám se. Takže já se ten teďka opět vrátím a opravím jího. Takže opět si musím vyslít tady všechny moje věci, aby se mi ty XPčka aplikovaly pouze na ten trident. No, takže trident mám opraven. Je to teda ten, co nemám teďka v druhé ruce, protože prostě proč ne. Takže já teďka skočím k Nelly, hodím tam ten trident do barelu a nějak ten barel ještě vyzdobíme. Přemýšlím, ty brďa, jak to vyzdobit, udělám tam asi něco z diamantů, možná se rozšoupnu a hodím tam ty diamanty, no. Že bych rád jako pozbíral na knížku loyalty, ať když tak bych to mohl dále rovnou i ještě oenchantit. Tak barel má tady, takže trident má tady, máte mě teda mending zatím, takže já skočím akorát domů pro nějaký diamanty, čím bych to mohl ještě vyzdobit, ty brďa. Diamantama, tak zkusím dát 3 ruky. Diamanty, takže diamanty a ty brďo, redstone už jsem jí dneska dával, takže o ty asi úplně zájem mít nebude, ale no mohl bych jí hodit pumpkiny má, ty brďo, takže bych jí hodil tady ten pru, když jako můžu, že, ale no to nebude vypadat tak hezky. Takže já si zatím vezmu ty diamanty, ty goldy a ty irony a zkusím tam něco prostě vymyslet. No, jsem zatím zhruba v půlce toho barelu, ale už teď vím, čím to doplním. Nebude to vypadat tak jako nějak extrémně hezky, ale
Myslím, že Nelly to potěší, takže já si tady potřebuji ukrást akorát u sebe na políčku všechen tady zbývající weed, protože ten se bude hodit. Tak, pozbírám to tady. Tak, tady poprosím emeraldy. Co dáme tady, ty brďo? Tak torčky. Tý tak jakože vrátím. Tak já si myslím, že dárek je to nádherný, to si myslím, že povedlo. Tady trident hlavní. Takže já tady si akorát u Nelly ještě vycraftím. A nemusím craftit, použiju ty. Ty, co mi dala ona. Ahoj, Nelly. Tímto dárkem bych ti chtěl ještě jednou poděkovat. Saka. Tímhle dárkem bych ti chtěl ještě. Já napíšu. Tímto dárkem bych se ti chtěl odvděčit. Odvděčit za ten tvůj. Saka. Tak bych se chtěl odvděčit jenom. Když se chtěl odvděčit, tak super. Takže ho toho napíšu tady. Užij, napíšu tady. Tak, užij si ho. Ondra. Myslím, že se to užije až. Šup. Tak. Já teďka se skočím jen tak jako experimentálně podívat do enchantu, jestli tam náhodou nečeká pro mě něco. Nějaký dáreček. Jako třeba loyalty. Ne, dobře. Takže tím pádem máme tady všechno vyřešeno. Co jsem dneska chtěl vyřešit. A ne, ještě ne. Ne. Ještě bych vás chtěl takhle na závěr poprosit, abyste mi do komentářů napsali, jak by se tady tahle naše Minecraft Survival série mohla jmenovat. My už si to ještě říkáme, že by to chtělo nějaký název, ale nás tam na nic nenapadá. Takže kdybyste měli nějaký nápad, neváhejte a napište nám ho do komentářů tam dolů, anebo můžete přijít na náš Discord server a tam určitě se na to budeme ptát. Ale pro vás jako YouTube diváky aktuálně asi nejpohodlnější tady ty komentáře. Takže vám děkuji, že jste dívali. To je ode mě asi dneska všechno. Já se s vámi loučím a ne, ještě ne. Ještě teďka vám pustím ten další dárek, co mi dala dneska Nelly. Ok, tak já letím za tebou teda. Takže abych vás uvedl do děje, tak Nelly mi řekla, že pro mě má dárek. Už druhej, ten první, už jste viděli. Oh. Děkuji ti. Moc tak jedna přebývala. Děkuji ti. Doopravdy. Ano. Děkuji ti velmi. Krásný dárek. Jep. A já se jdu věnovat opět expum. Takže teďka už to je opravdu všechno. Já se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali ještě jednou. A uvidíme se u nějakého příštího videa. Zatím. Ahoj.